Přeji vám krásné sobotní ráno. Dneska jsem se vydal nedaleko Zlína, tady do Březnice, protože když se podíváte, tak ta obloha teď už taková zajímavá není, ale když jsem vyjížděl, tak byla super, bylo to dramatické, ale no, teď to trošku odchází, nevadí. Zkusíme to nějak využít, zkusíme to nějak vyřešit, najít tady nějaké zajímavé kompozice. Tady mám za sebou tady nějaký památný strom, je to nějaká hruše nebo něco takového, takže využívám teď tady této kompozice a fotím. Fotím a snažím se tam dostat i nějakou zajímavou oblohu. Takže nebudeme se zdržovat a pojďme se podívat rychle na první kompozici. Tak mám tady připravenou první kompozici. Doufám, že to nebude stejný propadek jako poslední, když jsem byl na Vršavě ve Zlíně a to byly tragédie, nevadí. Ale teď tady mám připravenou docela zajímavou kompozici. I když zajímavou, no, prostě ty podmínky nejsou ideální, že jo, je prostě zima, je holota, bez sněhu a trošku to nevypadá úplně perfektně, že je to takové smutné, všecko spí, takže, ale musíme se s tím vypořádat. Takže já jsem zase, přijel jsem tady na Dobřeznice a snažím se najít nějakou zajímavou kompozici. Teď tady využívám kaluš, která je taková zmrzlá, která tady má takové nějaké, takový tenký led, ale velice tenký, a využívám toho, že to tam je trošku popraskané, a do popředí dávám kámen, který je pod tím ledem. Takže když se na to podíváme, tak můžete vidět, že tady vzadu zase využívám širokouhlý objektiv a nechávám to na 17 mm. Samozřejmě musíme připočítat crop factor a tady vidíte, že vzadu mám hlavní objekt, což je ta památná hrušeň, která tady už stojí pěkně dlouho, a mám tady nějaké prostě problémy, mám tady nějaké věci, které se mi líbí a které bych chtěl využít. Velký markantní problém je v tom, že tady vzadu, ono to možná tady na tomto rozlišení není vidět, nebo na tom malém displeji, tak je tam prostě maják, který svítí, má prostě červenou barvu, a jak svítí, tak mi to tam ruší, takže to budu muset potom v editaci nějak odstranit. A jsou tady nějaké kůly po nějakých stranách, které ono se to tady tak potom tady na tom horizontu objevuje, tak ty kůly mě taky zasahují nějak do toho stromu, takže to budu muset nějak prostě odstranit a uvidíme, jestli se mi to podaří. Tady ještě vzadu tady vzadu jsem hodně nízko, takže jsem se snažil tady odstranit nějak tady ty kopečky, protože to tam taky nevypadá úplně dobře, takže tím, že jsem dole, tak jsem to hodně snížil a vlastně se snažím fotit tak nějak nahoru. Sice ten fotoaparát mám lehce sklopený, šel jsem hodně nízko, i z toho důvodu, že vlastně já nepotřebuju mít tady tuhle část, aby tam bylo toho moc. Mně stačí, aby tam toho bylo málo. Hlavně jsem chtěl, aby tam bylo to popředí, kde mám tady docela zajímavou kaluš s ledem, který je tam lehce popraskaný, mám tam v popředí nějaký ten kámen a vypadá to zajímavějc. Trošku očekávám, že i do toho dostanu odraz z toho nebe, protože tam před chvilkou, když jsem to fotil, tak tam byly docela zajímavé barvy, takže bych to tam mohl nějak dostat a mohlo by to být dobré.
Jak se mi to, líbí se mi to, protože je to pěkně strukturované, má to v pěkné části, popředí, prostřední část, pozadí, je tam ten hlavní subjekt, mám něco zajímavého i v tom popředí, takže myslím si, že technicky na to jdu dobře, snažím se i kompozičně do toho dostat, samozřejmě světlo, teď v tuhle do chvíli není úplně ideální, ty mraky taky ne, ale myslím si, že technika a kompozice by mohla být v pohodě. Vidíte, že ten kámen je docela blízko, já ho mám asi tak, dejme tomu 20 cm, maximálně 15 cm od toho objektivu, takže musím udělat focus taking. Zaostřil jsem na ten kámen tady vepředu, potom tady jak na ten část toho břehu, tam mi končí ta kaluš a vlastně tady na ten strom. S tím, že jsme hodně blízko a vlastně jsem nějak na kraji té kaluže, tak ono to vypadá, jako kdyby to byl nějaká větší louže, protože tím, že máme širokouhlý objektiv, tak se mi vlastně to, co je v popředí, tak se hodně zvětšuje. Což je úplně super a to se mně líbí a vypadá to zajímavě. A ten strom samotný taky vypadá zajímavě, sice tady máme nějakou ohradu a jsou tady nějaké věci, které mi tam asi budou rušit a se kterými asi budu muset potom v editaci nějak poradit, ale to už je práce trošku. A to je video trošku na jinou část. Takže já doufám, že se ta fotografie povedla a pokud ano, tak se na ní můžeme podívat právě teď. Teď jsem se dostal trošku na jiné místo, ale zase fotím stále ten samý strom. Dostal jsem se tady do ohrady. Tady doufám, že nepřijdou kravičky a to, protože jsem tady na jejich pastvině a vidím, že jsem tady aj nějakým tom lejnu tady kolem mě. No nevadí, mám tady ale zase zajímavou kompozici. Zase využívám tady nějaký LED, vidíte, že mám širokouhlý objektiv a využívám tady nějaký LED, který mám tady před sebou a dávám to do popředí. Z toho LEDu je tady nějaká travina, která mi tady trčí, to dávám do popředí. Zase já bych měl zase nějaké vrstvy. Neříkám, že ta travina je úplně něco super, ale tím, že to tam dám, tak dostávám zajímavé vrstvy do té fotografie a potom mi to pěkně vede až tam dozadu. Teď si chvilku počkám, protože mi tam přichází zajímavý mrak a ten budu chtít mít, ten je krásně barevný. Tak ten budu mít chtít mít v té fotografii, protože to bude úplně, úplně nádherné. Takže chvilku si počkám a hned to tam šoupnu, vyfotím. Udělám to radši víckrát, protože zase, aby ta barevnost byla přímo v tom stromě, to úplně nebude ideální. Ale sorry, že vám to, nebo omlouvám se, že vám to teďkom neukazuju, ale fakty se mi to líbí. Seběhl jsem tady trošku jenom kousek níž a vypadá to dost dobře. Tak teď se podíváme, kde ten mráček je, ještě kousek a budu ho tam mít a bude to super. Já. Tak, první fotka. Já teďkom udělám fotku jenom s tím, abych tam měl ty mraky a potom udělám ten focus taking, jo, tak to je nádhera. Tak potom ještě udělám ten focus taking tak, abych měl tady všechno to i v popředí, i to i mezi tím, abych to měl krásně ostré. Tak ještě jedna fotka a potom začnu dělat focus taking.
nebo další snímky tam, kde už mě nebude zajímat ta obloha, která je tam vzadu. Tyjo, to je nádherné. Tak teď se jdu tady níž, zaostřím. Teď používám používám automatické ostření, protože je dostatečné množství světla a je to mnohem rychlejší, než když to budu ostřit manuálně. Takže udělám tady nějaké 4 snímky, abych měl všechno ostré od popředí až po pozadí. A pak to jenom v editaci pěkně poskládám do sebe a bude to zajímavé. Takže a já vás hnedka přepnu do toho, abyste viděli i samotnou tu kompozici, jak ho mám nastavenou. Takže ten mrak teď pěkně odešel a tak. Tak teď můžete vidět, jak mám nastavenou tu kompozici. Vidíte, že i ty mraky vzadu, že tam je docela pěkná barva, ale ten nejkrásnější mrak, ten už je tady vpravo, tak ten tady byl před chvilkou, ten mi tady pěkně plul tadyma. Vím, že si teď říkáte, že proč jsem třeba nepoužil, že bych si tam dal ND filtr a že bych ty mraky tam mohl mít krásně v pohybu, ale protože ono hodně fouká a ten strom, i když ty větve, tam nejsou žádné listy, tak ale i ten strom, ty větve na tom stromě se hodně hýbou, takže já nepotřebuji mít dlouhý čas, já potřebuji právě krátký čas, aby ty větve nebyly nějak rozpohybované, aby mu tam nedalo pohybové rozostření. Takže nedával to ND filtr na ten objektiv, ale nechal jsem to na rychlejší čas. S tím, že i když bych tam měl ten ND filtr, tak si myslím, že ta barva, která by tam byla, by byla taková nemoc dobrá. Tím, že budu mít rychlejší ten čas, tak ta barva těch oblaků, tak si myslím, že to tam bude krásnější, než by to bylo jako nějaké rozmazané. Takže tohle je kompozice, kterou jsem si nachystal. Myslím si, že to vypadá skvěle. Co vy na to? Takže já doufám, že ta fotka vyšla a pokud ano, tak se na ní můžeme podívat právě teď. Mám si za tu kapuci, ale hodně fouká, je mi hodně velká zima, takže ta kapuce mi aspoň trošku pomáhá. Teďkom tady mám připravenou kompozici, která je úplně nádherná. Dám ji minimalistickou, protože takhle to má být. Takhle je to úplně super, protože se mi to velice, velice líbí. Já teďkom ještě, jo, když se na to podíváme, tak vidíte, že tady mám nějaké pár stromů, jsem docela v dáli, využívám teleobjektiv a nevím, jestli to šlo vidět, ale využívám teleobjektiv, měl jsem to zazumované úplně na 210 mm, samozřejmě musíme připočítat crop factor a vidíte, že tam mám nějaké stromy, které jsou položené, které jsou hodně v dáli, které jsou takové malé, ale líbí se mi, jak jsou pěkně od sebe krásně separované, takže mi to tam dělá docela zajímavou scénu. A hlavně nechtěl jsem to dělat tak, abych tam měl nějaké pravidla třetin a podobně, ale hodil jsem to hodně dolů, takže mám to asi tam tak pětinu využitou a celé to nechávám na té obloze, protože ta obloha je úplně nádherná, je krásně barevná, takže jsem se snažil tam dostat co nejvíc té oblohy
a nechal jsem tam ty stromy nízko s tím, že mám to na horizontální polohu, takže bude to hodně takové široké, bude to takové zajímavé, si myslím. Ještě před chvilkou, když jsem to fotil, tak byl to úplně krásný úkaz, protože tam dole, jak pod těmi stromy, tak tam je zase nějaká pastvina, nějaká louka nebo něco takového. A ona pěkně, ona je teď nějaká taková, není úplně pěkná, ale tím, jak svítilo slunko z pravé strany, tak mi to pěkně osvítilo a bylo to krásně oranžové. A tím, že to byla oranžová, a na vrchu je sice barevná, jsou barevné ty mraky, ale bylo tam hodně modré. Ty mraky byly takové hodně dramatické, takové modré a podobně. Tak to bylo úplně super, protože to byl krásný kontrast mezi oranžovou a modrou a nějakýma dalšíma barvama. Takže to vypadalo dobře. Teď, když se dívám, tak tam vzadu letí nějaké hejno nějakých ptáků, tak doufujeme, že se mi to do toho videa taky dostane, protože to může být taky zajímavé. No, tohle není fotka, kterou jsem si úplně plánoval, ale šel jsem sem kvůli úplně jiné fotce, ale ta není moc pěkná, tedy jak je ta pastvina docela, nebo ta louka je docela taková nemoc pěkná, nemoc pěkně barevná, tak to nevypadá dobře. A ty stromy, jak na sobě nemají, prostě nejsou pokryté buď listím, anebo v zimě sněhem, anebo nějakým ledem, tak to nevypadá vůbec dobře. Takže jsem se na tu fotku vykašlal a zaměřil jsem se na tuhle, která vypadá dost dobře. Takže já to teď natáčím, udělám z toho, zkusím z toho udělat nějaký, nějaké, jak se tomu řekne, časozběr, takže ten tam uvidíme, jak tam budou pěkně ty mraky plout a bude to vypadat dobře. Takže já doufám, že ta fotka vyšla a pokud ano, tak se na ní můžeme podívat právě teď. Tak a než se s vámi rozloučím, tak teď si ukážeme, jak člověk může zkazit nejenom kompozici, ale celou krásu, celou přírodu, protože hulvácky dá prostě nějaké věci tam, kam nepatří. Takže když se podíváme, já si teď takhle nějak otočím, takže já fotím tam do dálky, mám teleobjektiv, fotím tam do dálky a snažím se tady vyfotit docela zajímavý objekt. Pár stromů, je tam nějaký památník a vypadalo by to super, kdyby ještě na to svítilo trošku slunko z boku. Ale vidíte tady po levé straně, tam vidíte prostě, tam jsou nějaké žluté něco, kontejnery. A to tam prostě jsou hnusné. Proč to tam ten člověk dává? Proč to nedá někam, kde to prostě nebude hnusit celou tu krajinu? No, nedá se nic dělat, no. Tak já jsem si to vyfotil, uvidíme, jestli s tím něco dokážu, jestli to dokážu odstranit v tom té editaci. Předpokládám, že ne, ale zase jsem to fotil trošku na minimalisticky, dávám to hodně, hodně dolů a dávám tam větší prostor té obloze, protože ta obloha tam vypadá velice, velice zajímavě. Tady jsem to jenom zaostřil přímo na ten památník nebo na ty stromy, takže tady se nemusím nějak řešit, jestli mám clonu 5, 6, 8, 11, 22, no to bych tam radši nedával, ale prostě tady takovou clonu a jenom jsem to
No, vyfotil, podíval jsem se na Instagram a uvidíme. No ale pro dnešek už se s vámi musím rozloučit. Dejte mi samozřejmě, nezapomeňte mi dát palec nahoru, nějaký komentář a podobně, protože ono to potom tomu videu pomůže, aby se dostalo co nejvíce lidem. Ale pro dnešek už se s vámi musím rozloučit. Mějte se moc pěkně a já se na vás budu těšit zase příští týden. Čau! Thank you.